Ale máme tamhle ten šup, on jde pro něj. Matej, až Mate, si! Postav balón, postav balón! Každý za země a vy. Vyjeď, Gádo. Vyjde, vyjde, Rigolo. Vyjde, jde pro balón. Dobře, Davide, ještě pořád. Jak už je sám? Zelený. Dajte, posuň mu, ano. Ondro, hráče. Vlastně 5-8.
Počkej, Míšo, my si vystříli kluci, jo? Super, super. Tak, to se vystříli. Ale, prosím.
Thank you.
Ďakujem.